Když jsem nastupovala do armády, říkala jsem si, že by to byl můj sen, že bych chtěla řídit vlastně pandura a nějakým způsobem jsem si zatím šla. No a když přišla ta možnost jet nebo udělat si řidičské oprávnění právě na to KBVP, tak jsem si řekla, jo, chtěla jsi to, tak do toho jdi a šla jsem do toho. Jízda je pro mě snadná, to miluju. Práce vlastně řidiče není jenom v tom dopravit osoby z bodu A do bodu B, ale je to i o tom, že musíte před jízdou opravdu zkontrolovat pečlivě vozidlo, zda je vůbec schopno k jízdě. Když pak dojedete zpátky, musíte zase nejenom dotankovat a uklidit vozidlo do garáží, ale musíte se zase zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku, jestli někde neunikají kapaliny a udělat takzvanou údržbu po použití. Jo, takže moje práce vlastně spočívá v tom, že musím to auto mít naprosto v pořádku, aby právě ty osoby dopravilo tam, kam má. Když pak si s něčím nevím rady, tak samozřejmě jdu za kolegy. Kdybych se znovu rozmýšlela vstoupit do armády, tak bych vstoupila znovu.